Je to málo, je to málo, znovu. Vypadá to, že to stačilo na půlku osazenstva. Tanečníci jsou připraveni. Bylo to málo, prej, je to možný? Co? Ale seberte všechno, co ve vás je. Všechno, co ve vás je, pojďme. Čekáme teď. Ben Cristovao. To bych tady asi nebyl. A potom si dáme trošku tanec ještě. Představím vám toho druhého tanečníka pořádně, což je Nobru. A nám se ty kdo zná, tak a zpívá. Mama, please don't cry. I can't stand the sun. Poslední song, jenom